Štěpáne, gratulace k prvnímu gólu v extralize v kariéře na Spartě před plnou O2 arénou. Tak mohlo to být lepší ještě? No, asi nemohlo. No. Přišlo to ve správnou chvíli po dlouhých měsících, co jsem na to čekal a musím říct, že jsem si to užil. Mohl bys tu branku popsat, jak jsi to viděl, tu situaci? Tak vlastně posunul jsem, myslím, že na Valdu jsem posunul puk, ten ho zavez a nějak se to dostalo k jejich obráncovi, ten se štěstím, nebo spíš pro jeho smůlu trefil rozhodčího, vlezl to k Valdovi a Valdu ten posunul přes prázdnou bránu a tam jsem prostě jenom zavřel oči asi a padlo to tam. Do těchto situací se až zas tak často nedostáváš, tak nebyl jsi z toho trošičku překvapený, i jak ta situace takhle vznikla? Ne, to bylo tak hrozně rychlý, že ten puk mě přijel a jenom jsem to trefil tam, kam jsem chtěl. A se štěstím myslím, že to tam jako propadlo ještě snad mezi rukou a betonem. První gol v kariéře v extralize je docela velký milník. Máš třeba nějaký speciální věnování, komu by si ten gol chtěl věnovat? Komu bych ho chtěl věnovat, tak to asi teď takhle nemám, ale určitě bych musel zmínit rodiče, že mě všem podporujou. A asi určitě tátovi, který teďka měl nějaký zdravotní problémy, tak asi určitě tátovi. Celkově zápas před plnou halou, v té extralize jsou plný pořád, vlastně máš zkušenosti s Šance ligou, teď hraješ extraligu, jak si to užíváš? Je to super, no. V první lize dostávám hodně prostoru, pak si to naštěstí vždycky přenesu do té extraligy a musím říct, že dostávám víc a víc prostoru na ledě a cítím se líp a líp. Hodně cestuješ se stavou, měníš tam ty liney, tak jak si na to zvykáš, jak si s těma spoluhráčema sedáš? Tak já myslím, že ty nakladně to není vůbec žádný problém, tady je super part, takže kdokoliv, kamkoliv jde, tak prostě se můžeme domluvit jako lidi a vždycky si ve všem vyhovíme, tady nejsou žádní jako individuality, kteří by to hráli prostě na sebe, hrajeme kompaktně a kladno prostě, ta skupina lidí tady je opravdu úžasná, takže mi nevadí rád s kýmkoliv, kdokoliv se vystřídá v té lejně. 8-4 to vypadá jako jednoznačný výsledek, ono se to zlomilo až v té třetí třetině, ale s čím jste jeli na Spartu? Přece jenom dvakrát jste s nima prohráli, měli jste respekt? Ne, vůbec, jako když někdo přijede s respektem k soupeři, který je jasně papírově lepší, tak nemůže uspět, takže jsme se měli s tím, že to tady odmakáme tím naším hokejem, který umíme. A musím říct, že prostě od druhé třetiny jsme si řekli co a jak a prostě jsme to ubojovali. Z Kladna přijeli vlakem stovky fanoušků, jak se ti líbila ta atmosféra, co udělali? To bylo neskutečné, jako vůbec jsem to nečekal, že jich přijede tolik a už když vcházeli na tu tribunu, tak to bylo znát a jednoznačně musím říct, že přeřvali ty spartanské fanoušky.